Čau, vítejte u dalšího podcastu ze sklepení na vrchol. Tak a dneska sem k nám do sklepení, to znamená sem k nám dolů, přijde teplický blázen, možná i básník. Přesně tak, umělec. A to je kdo? Je to Radek Hásek. No a samozřejmě Radek nepřijde sám, přivede si dneska svýho kolegu, kamaráda. Přesně tak, přijde s ním i Libor a to je člen vlastně jeho skupiny, která se jmenuje Kladivem do hlavy. Takže tak. Dámy a pánové, přátelé, kamarádi, teď tuto chvíli za okamžik přijde Radek Hásek. Jdeme na to! Čau! Jsem tady správně, já hledám talenty. Nejsi náhodou slunety? Ne. Dáš mi pak telefon a sebe. Jasně. Jak jsem šel šlapkám rozmlouvat, jakoby ať nešlapou. Pak tam byla scéna, jak jsem šel na úřad práce, tam jsem najednou začal recitovat básnička. Říkal jsem, jestli nemají nějakou práci pro básníka, než jsem začal dorecitovat. Už mě ty jiných vyhodili samozřejmě. Kde jsem měl díru, tam jsem hodil žvejkačku. Bylo to trošku menší, jakoby to. I najít si holku, jako, že by se odpanil, že jo. Ta silnici, v Teplicích, teplej, toulavej, tuleň a tulící, tuleň v tunelu, tlokl, tupin, to maché, tučeho, tyčáka, troubu, troubicího na trumpe. Ty a ta sudetika jsem hrál, jsem přebral kamušovi manželku, sliboval jsem jí budoucnost, nakonec jsme probírali popelnice, skončili jako to, takže chudá holka, kdybych byl politik, bych na váš lid, měl bych plnou peněženku a v duši klid. Mazal bych vám med kolem huby a za vaše peníze měl bych zlatý zuby. Nebo tam máme zvuk bouracího kladiva. Přesně. Tak to by se hodilo, to by se hodilo, ještě podbarvit naše toho, když jsme kladivem do hlavy. Čau, vítáme vás u dalšího pokecu ze sklepení na vrchol. A jak jsme říkali, máme tady speciální hosty. A přesně tak, to je Radek Hásek, čau Ráďo. Ahoj, čau. Ahoj. A Libor, čau, ahoj, čau. Ahoj, ahoj, ahoj. Nazdar, nazdar. Tak. Přátelé, my jsme si museli pozvat Radka Háska speciálně, protože, jak víte, je velká legenda a kde kdo ho tady v Teplicích zná už spoustu let, že jo, je to tak. Přesně tak. No abyste viděli, tak samozřejmě Radek Hásek je i známý, protože se objevil na CDčku Divokýho Byla. Je to tak, Ráďo? No. Tak nám něco řekni, pojď. Radek Hásek a Divoký Byl, pozor, nikdo sem jde. Zdravím, zdravím. Jsem tady správně, já hledám talenty. Nejsou náhodou Lunatic? Ne. Lunatic CS je to dobrá kapela, ale my jsme metalovější trošku. Tak Pavel Rameš se tady objevil čirou náhodou, hele Pavle, není to Lunatic, každopádně ještě pojď sem zamávej tam aspoň Bájo. Takže Pája se tady objevil, ale samozřejmě Lunatic tady nemáme, máme tady Radka. Třeba možná, hele Bájo, třeba možná. Hele, ale... Budeme se těšit. Dáš mi pak telefon na sebe. Jasně, ale kdyby kluci chtěli, tak s ním s mužem z Lunatic na něco udělat. Já nevím, jsem jako čau. Ahoj, ahoj. To je dobrý nápad. Pavel Rameš tady byl, čověče. To znamená, že možná Radek se dostane na výsluní někam nahoru. Hele. Jako přátelé, jakmile už se tady začínají kroužit tyto osobnosti, tak už to začíná být velmi vážné. A tak, to je skvělý. Vrátíme se teda k tomu Divokýmu Bylovi, teda Ráďo, písnička se jmenuje Voda, to vím. No a malinký kousíček dal bys nám a pak bys nám něco řekl. Jenom tak. Kousíček, Ráďo, jo? K vodu vlastně to byla vznikla náhodně. Původně kluci Divoký Bylové chtěli to udělat instrumentálku a vzniklo to vlastně, byl jsem na mejdanu u kluků Divokých Bylů, slavili jsme Silvestra, ten den mám narozeniny, proto vlastně já vlastně říkám, že buchla první rachejtle, máma se lekla, že jo, já bych za mě, proto jsem takový magor, jo. A kluci najednou Venda mě oslovila, řekl, ať něco zaspívám a navrhl tu vodu. Jsem to tam zaspíval a začal jsem, pustil jsem vodu s vodou, vodu. Chtěl jsem jí nechat svobodu. Voda tekla ráno i v noci. Chtěl jsem jí pomoci. Měl jsem na vykoupení, že jsem chtěl chránit přírodu. A co jsem měl dělat? A zavřeli mě do vězení za to, že jsem dal vodě svobodu. No tak tak. Přátelé, teď jsem básník, skladatel Radek Hásek.
Já jsem chtěl jenom říct, mně je úplně jasný, že teď si myslíte, že si z vás děláme totální srandu, nebo prdel, nebo jak chcete. Ale každopádně si to můžete najít, normálně je to volný na YouTube, takže úplně v pohodě. Přesně tak. Takže super. Ty jsi vzal s sebou svého kámoše Libora. A Libor je člen tvojí nebo vaší skupiny, která se jmenuje Kladivem do hlavy. Je to tak, říkáme to správně. Je to pravda. Jakou tam máš funkci a řekni něco o sobě taky. No, hraju toho na kytaru. A občas Radkami zpívám, no. No jasně. A občas vymyslím nějaký tady, ale minimálně úplně. Jako většina textů je Radkovo. No. Tak výborně. Ano, a vy jste taky se zmínili o tom, že scháníte ještě nějakýho parťáka dalšího do té kapely. Potřebujeme bubeníka a basáka, druhého kytaristu. A vlastně, jak dlouho už to jako máte tuhle skupinu, nebo jak dlouho už spolu hrajete, nebo zkoušíte? Roky, jo, asi dva roky. Jasně, pohodě. Takže bych chtěl říct, že skáníme i zkušenou. Ano, ano, takže vidíte. A i zkoušíme u Radka doma vlastně. A jiný, nemusí to být jenom bubeník. Každý, kdo se chce zúčastnit našeho projektu, tak stačí nás Liborem nebo... Ale klidně housle, cokoliv, ne, to je jedno. Harfa. Harfa, všechno. Cokoliv, prostě. Různý kombinace. Přesně. No tak to je skvělý, to je perfektní. Dobře, OK, super. A teď mi řekněte, proč zrovna název Kladivo do hlavy? Kdo to vymyslel? No a to jsem chtěl říct právě. Tak právě. Já jsem chtěl tuhle otázku, vím, že se vyptáte, ale já jsem se chtěl se sám zeptat. Libore, jak jsi na to přišel Kladivem do hlavy? No, vlastně tady to jako, tady taková věta, jako Kladivem do hlavy, která mě provází malička. Počkej, já jsem tě říct, že jsi začal hrát na gitaru, tak Kladivem do hlavy ti dávali, ne? Ne, ne. Jo, no. Já spíš bych jim měl ale... prostě, když si pamatuju, když jsem byl malý jednou, hlídala mě babička, jsem u ní byl, tak ona četla Rudý právo, to je jasný. Jasně známe. No, ale jako ne, že by četla ty články, to nikoho nezajímalo, že jo, to co tam bylo, tak ten komunismus, ale prostě Černou kroniku. Jo, to bylo oblíbený, to bylo pěkný. A já nevím, kolik bylo let, jestli pět, prostě. A tam vlastně byl článek, že nějaký mladý kluk umlátil babičku kvůli 20. Kladivem do hlavy. Jo, a ty jsi se takhle krásně inspiroval. No, a to ti takhle jako zůstalo v hlavě prostě, od té doby. Zůstalo v hlavě, protože jsem z toho úplně jako, takhle jsem z toho nebyl tak šikovaný jako babička, ona to nedokázala rozlichat. Umlátil svou babičku kladivem do hlavy. A prostě a pak teda jasně. Na mě to přenesla. Takže prostě jako nějak to se mnou šlo, tak jsem pak z toho roky jsem měl strach nebo co. Přátelé, pokud se na to díváte... Je to výzva. Ano, pokud se na to díváte a líbí se vám to, no tak samozřejmě napište něco dolů do komentáře. Kluci si to tam potom přečtou, předáme kontakt určitě, takže nebude problém na konci říct nějaký vaše kontakty. No, takže tak. Každopádně, přátelé, musíme se posunout ještě o další krůček dál. O další level dál, protože... Počkej, mě zajímá to story. Malinko Radek mi to řekne, nevím, jakým roce to bylo, ale každopádně vím, že Radek se objevil na televizi, v televizi, nevím, jestli to byla Nová Prima, nevím, co to bylo, ale každopádně Radek Hásek rozmlouval tady v Dubí na E55 pro Sjutkám jejich profesi, je to tak? No, a to už je hodně dlouho, to jsem byl tenkrát na vlastní oči. Na vlastní oči, okej. Okay. A tenkrát mi, jakoby, to byla recese, Standa Moto, mi tenkrát napsali, jakoby, scénář, takže bylo tam, jak jsem šel šlapkám rozmlouvat, jakoby, ať nešlapou, pak tam byla scéna. Jak jsem šel na úřad práce, tam jsem najednou začala recitovat básnička, říkal jsem, jestli nemají nějakou práci pro básníka, než jsem začal recitovat, už mě ty jiných vyhodili samozřejmě. Ale ty jsem měl radost, jo, že každý záběry byly pro ně dobrý. A vykešovali ti dobře aspoň? Jo, jo. Tak super. Tak, máme tady další ještě věc, a to sice ta, že ty jsi účinkoval v pořadu České televize a mne se to vypadáš skvěle. Ano, přátelé, to si můžete taky se rádi pustit. To se rádi taky pustit. Měl jsi tam dlouhý vlasy. A oni ti je natočili normálně natáčkama, že si pak nakonec měl normálně kudrliny na hlavě. Bylo to fakt hustý. Řekni nám něco o téhle zkušenosti, co si o tom myslíš? Tak já jsem to bral hlavně, prostě jsem tam tehdy, když mě... Kamuška mě tam přihlásila. Jo, ale tehdy si pamatuju, že jsme tam byli s kamarádama z našich bývalých ex-kapely Der Popletter, takže jsme tam byli to a pamatuju si, že jsem tam přijel,
věci nám tam jenom to, kde jsem měl díru, tam jsem hodil žvejkačku. Bylo to trošku menší, jako by to. Tak ta vytrvalá ta kudrlina, ta to je tam někde, fotky tam jsou někde. To dáme, nebo... Jo, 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 já jsem viděl i celý pořad. No. Ale udělali mi nějakou image, za pár slibil jsem se, že budu používat hygienu, že si začnu udržovat ty zuby, jak vidíte. Nevyšlo to. Nevyšlo to. Přiznám si, že vlastně původně i ten cíl bylo i najít si holku, jako že by se odpanil, že jo. Ale nějak s holkami nevyšla, že jo, zůstal jsem sám, no. A vlastně i s Liborem chceme si najít, jsme si udělali seznamku kvůli tomu na Facebooku, no. Na Badu, jo, nebo kde jste, kluci? Na Facebooku. Ale jako je tam hodně chlapů, pár žádných. Ale to zešlo, takže asi se neseznámíme, jo. Tak, jinak ještě co musím říct, já Radka znám asi možná už 20 let, hráli jsme v Teplickém divadle Dívčí válku. Já, co jsi hrál ty za roli? Já jsem hrál toho takovýho... Já jsem byl Hejbalides, ale co jsi byl ty, to nevím. Takový, já vím. Ale pamatuju si, přátelé, že jsme měli fakt jako premiéru, představení pro naše rodiny a tak dále. Tak si pamatuju, že Radek přeskočil stránku a půl, všichni se byli naštvaný. My jsme trénovali a Radek v textu přeskočil stránku a půl a my aha, ty vole. Takže nějaký role se nedostal ani na scénu, takže super. Aha, to bylo dobrý. To jsem ani ne. To byla alternativa nějaká. Jako já si pamatuju, že jako už nevím, co jsem přesně hrál za roli, ale místo v Lombardy, nebo jak to bylo, Federico, tak jsem říkal Lombardžíny. Mm-hmm. Pamatuju si, když jednou paní Čeháková, jakoby jsme měli zkoušku, že jo, a tenkrát za to nemůžu já, že jo, přijel, jestli někdo znáte, je Hudka. Jaroslav Hudka, písnička. Byl tady a on mě opil. A pak jsem přišel opět a nechtěně jako čtyři absinty, jo. Přišel jsem na zkoušku a dodnes si nezapomenu, jak paní Čeháková, který bylo tenkrát 80 nebo kolik, mi řekla: pane Hasek, ale vy tu hru nemáte hrát celé ožralej. Tak ta scéna, kdy jsem byl opilej, tak to bylo dobrý. Ale pak ten výsek jsem nemohl. Jako. Jasně. Ale pamatuju si, to byla dobrá parta, tam jsme se snažili. Super lidi. Dan? Ory. Jasně, Ory, Dan. Láďa Barák. Je pravda, že já tebe znám taky minimálně 20 let, ale ty mě ne, protože já jsem tě znal jako teplického básníka. Byl jsi jako obrovská legenda, všude se tak jako o tobě mluvilo, že jsi chodil různě po lidech a vyprávěl básničky a byl jsi takový jako... Takže my jako mladí v tu dobu prostě jsme tě moc dobře znali a až jsme tě třeba ani neviděli. Nebo to, tak teď je skvělý, že se tady můžeme jako potkat. Face to face. No právě, takže je to pro mě čest velká, protože ty jakoby... Přes tebe to proudí ty texty a to se mně líbí, tyhle ty lidi, ty jsi skromnej. A zároveň můžeme vzpomenout na tvoji filmovou kariéru. Ano, a kariéru celou, takže ale pojď, jdeme ty filmy. Ještě skočíme k filmu, tak já vím, ano, že Radek je výborný básník a má třeba básničky na písmeno R, O, ne, na, t. Tak řekni mi nějakou jednu básničku, která je nejlepší, Ráďo. To je výborný, jednu. Pojď. Jednu básničku. Já nevím, jestli chcete od té, jako je to pro Teplice, anebo od kde jako Dubí. Dáme téčko, Teplice, jsme seplý skoro. Tak jo. Dáme tepličko, téčko. Tak já si zkusím stoupit jako... Počkej, ne, kamera, kvůli kameře, stečkyně. Tučná trouba v troubě se to jmenuje. Strky solen tulipánem, v těle ta semnici, v Teplicích, teplej, toulavej, tuleň a tulící, tuleň, v tunelu tloukl, tupy, to makem tučného tučnáka troubu, troubící on na trumpet. Tu trtu, tu litu titu, tu kde trapnou toninu, tu trtu trantaranta trantálie, tu kde trapánu trubec troubec čtyřikrát. Jo, dobře, super. Dobře. Ale zeptám se, jak dlouho to trvá vymyslet, tak aby tam bylo to téčko. Tak to jsem skládal před 10 rokama, ale já nevím, tak týden, 14. Ono horší, jak vymyslet, to je učit se pak z paměti. Jo, jasně. Třeba se zeptej Libora. Poslední texty, který to, tak už si nepamatuju z paměti, vůbec se neučím, protože jasně, to neříkám veřejně. Já jsem přestal moc veřejně. Tak Libor bude zpívat, no hold. Tak výborně, tak mohli bychom se dostat teďkom k tvojí filmové kariéře, protože ty máš za sebou práci na několika filmech, tak třeba řekneme nějaký, třeba jako, hele, co tě napadne. Měli jsme tady už Radima z Teplic a ty a Radim hrajete v jakém filmu, jak se jmenuje? Party Hard. Přesně, Party Hard. A pak ještě myslím Šlehačkový muž?
šlehačkový muž, no, to jo, je takový kratičký, ale tam jakoby, no, pak ještě hraju u Rodima, jakoby Akta Sudetika, nebo co ještě. To je zmiňová Radim, no. Jo, jo, to říkal. Tyhle tři, pak ještě ve dvou nebo třech, jak se to jmenuje, Kafka, bo Kafkovi se dělal, to jsme jo, taky říkal, taky říkal. Pak udělali toto, a pak ještě jeden. A ta Sudetika, to byl s nima Němcema. Mm-hmm. Tak to si pamatuju, no. Tam jsem, já většinou jsem tam sem běhnul, třeba v té Akta Sudetika jsem hrál, jsem přebral kámošovi manželku, sliboval jsem jí budoucnost, nakonec jsme probírali popelnice, skončili jako takto. Takže chudá holka, no, nebo jsem si zahrál Party Hard, tam hlavní roli víc hraje Radim, a tam jsem takovej... A to je Úřezníka, že jo? Úřezníka, no. Jo, jo, jasně. A Úřezníka jsem si ještě zahrál spíš u Desáda, jsem si zahrál hlavní roli ve videoklipu Voyeur. To znamená, když jak dá Desáde Voyeur, tak tam hraju toho takového úchyláka, mm-hmm. Protože jak už jakoby naše lektorka říkala, jsem jim přijít, tak nemůžu hrát žádný romantiky, jo. ale pozor, takový. Pozor, přátelé, pokud si pustíte ten pořad, kde vlastně si byl, kde tě přetvořili celýho. Jo, vypadá skvěle. Vypadá skvěle, tak tam právě si vypadal trošku jako milovník takovej. Oni ti to natupírovali, fakt můj to slyšel. A kdyby udělali bílý, ty vlastně vypadal jak anděl skoro. Fakt, no, je, tak to skoro, jo. Andílek. To je pravda. Jsi anděl nebo nejsi anděl? No, my jsme spíš takový ďáblové. No, jasný. Máme třeba písničku, jak se říká plno. Black Sabbath, no. Black Sabbath, no. Obráčen křížem, zajdu do kostela. Vypadni ty! Faráz na mě volá, ty prostě máme to. A počkej, Ráďo. Tak jsi všechno. Ty si vzpomínám, ještě říkal jsi něco o Paroubkovi. Povídej. Paroubek. To jsme taky dělali takovou akci s Vyšenkou Bambulí. Že tenkrát, když jako dneska, kdyby jsme měli, tak to je nějaký ten samý debil tam nahoře z těch politiků. Ale u toho Paroubka tenkrát jsme sem přišel, že Radim to točil, pak tam byl Stejsky a Patrik Linhart, ty se oblíkli jakoby z Třapeček Metlička, to byly ze čtyř lísků takový postavy. A já jsem tam byl, ani nevím, jako blázen, nevím, jak bych se v tom kostýmu popsal. Přiběhl jsem na to, na pódium a začal jsem. Pane Paroubek, já jsem vám složil básničko, je to i na YouTube, vyžeká Bambule Paroubek, a začal jsem recitovat. Bolí vás paní Zoubek? Nevadí, vymlátí volám ho pan Paroubek, je to ex premiér, tak je to nevymáchaná huba. Stejně jako jeho posko Bublan, vůbec se nestydí poslat policii do lidí, aby rozehnala davy, jen protože se baví. No a když jsem dorecitoval, tak mě ochranka vyhodila. Kdybych byl politik, sral bych na váš lid, měl bych plnou peněženku a v duši klid. Mázal bych vám med kolem huby a za vaše peníze měl bych zlatý zuby. Volte mě volové, mě jde hlavně olové. Mějte volte mě voliči, až vyhraju, potřebuji vás do... Rada pro všechny, aby zapadli do naší vlády, že jo, to je samý vidřinu, takže se si někde vybere, to je SPD, nebo ano, nebo ne, jo, to prostě, Čech, já vždycky říkám, že život řídíme sami a politici, na ně můžeme srát, jo. Oni nám nebudou nějak ovlivňovat. Je to pravda, tak. Je to pravda, tak, no a je super, že normálně jste se sem dostali, protože jak jste říkali, jo, že jste ďáblové trošku. No tak tady u nás ve sklepení, že jo, jak se vám tady líbí? To je to krásný peklo. No, jo, my jsme rádi, že jste se sem přišli podívat, že jste si to tady prošli celý a možná, že třeba uděláme někdy nějaký koncert tady váš. Hele, křtiny už jste měli nějaký? Křtiny, CDčka, písničky, něco měli jste už? My jsme nikdy žádný CDO neměli, ale my jsme právě YouTubeři. A tak vydáme MP3 nějakou a pokřtíme ji tady, ne? No, jasně, to se dá. Pavel Rameš přijde přes cínou stuhu. Máme dvě stránky, protože u jedných Radek zapomněl heslo. Dobrý, tak teďkon bude zrovna prostor pro nějakou reklamu, klidně řekněte na sebe nějaký kontakty, nebo kde vás třeba lidi najdou, nebo když by vás třeba scháněli, nebo když by potřebovali něco. Ale nebo nějaký koncertíček, jestli máte někde něco domluvený, nějaký kšeft? My právě, že nejsme kompletně, my jsme dali v životě jenom jeden živý koncert. To jsem viděl, nebo to nějaký svatbě, nebo něco? Tam koukni do té kamery, tam je to ukáž?
Musí mluvit. Tak tady to je znak našich prvních stránek. Radku, teďkon další otázka na tebe. Od kolika let jsi vlastně začal skládat básničky, nebo kdy tě ta muza chytla? Políbila. Políbila a řekla tak a teď to do tebe naleju a ty budeš skládat básničky. Já nevím, já pamatuju si, na základce jsem spíš jakoby ty básničky četl druhý. Mě miloval jsem Erbena, jako to byl můj to, nemusel jsem Bezruče a tyhle ale Erben jako to byl můj favorit v té době. A pamatuju si, že tehdy vlastně mě nikdy nešel pravopis, třeba jedný holce jsem napsal Miláčku s tvrdým i, že jo. Tak jako, bylo vlastně na tvrdo si chtěl, ne? Jasně, no. Jasně. S někým vlastně, nemůžeš milovat. Kdyby nebyla literatura s češtinou dohromady, jo, tak bych asi prolít, no, takže básničky mě už tenkrát na základce to a nikdy tak, dejme tomu 17, 18, se začínal pro holky skládat různý básničky, začínat. Super, super. Ale nikdy to nezabralo, no, asi peníze že by byly lepší než básničky. No, ale zase je to romantičtější takhle, víš, ty básničky, teď přece ne, jak básníci nestrácí naděje a tak dál, tak to je série. Tak to je tam... Někdy jsem to přeháněl, třeba se mi líbila, když je jedna Markéta a tenkrát jsem jí nám složil rychle skladbu a to bylo se nějak si anděl s rohama. Zajímá mě, co máš mezi nohama. To je jasný, man. No, jako krátká, no, ale... Ani to s ní nepohlo. Ne, ani trochu, naopak se ještě nasral. Pěkně tady fičí, ať už je... Jo. Nechtě se říct točí, ale jenom opíkou. No? Jo, jasně, to my vypípáme klidně. Nebo tam máme zvuk bouracího kladiva. Přesně. Tak to by se hodilo, to by se hodilo, ještě podbarvit naše. No a je někdo vlastně, kdo tě inspiroval k tomu, jakože psát básničky, nebo jako kdo se ti líbil, ty jsi naznačil Erbena třeba zrovna, anebo jestli byl někdo, po kom si jako tak koukal a říkal, tyjo, tak takhle bych nějak to chtěl dělat. Jako ze začátku jsem měl svoji hlavní tvorbu, to jsem vždycky byl ty dětský říkavky, třeba jako pro děti, pupa, pípa, pípa, pou, dva bratři si spolu jdu, pípali si do kroku, pupa, pípa, pípa, pou, protože takový skladky pro děti, máme tam třeba jsme zudevnili Křečka pro děti, mně se líbí, tam nám i hrajou děti, to mám to, když dáte kladivem do hlavy, Pohádka 3, Svišti, tak tam nám hrajou děti, to bylo původně tam neměli hrát, ale tam se nás tam otravovali. To bylo nejvíc. Tak to je taková, že tam byl kámošce, který bylo 6 let, tak narození nám jsme jí to pak udělali. Ale pamatuju si, ten den jsme dělali na nový písnice a úplně nervózní. Ne, nejhorší je, že jsem jim slíbil, že si s nima budu hrát, pak jsme měli zkoušet, jo. Tak se opačně, no, a nakonec to byla perfektní písně. A nakonec potom, ale to jsme udělali pak potom, my jsme tehdy udělali něco jiného, že jo, a pak jsme pro Moniku udělali to, takže máme i pár skladeb pro děti, ale většinou máme, že i ty dospělácky, ale pak časem mě třeba inspiroval Landa, jsem zkoušel, to mi stálo pomalu i 3 roky podmínku. Jo, tak to, jo, co stalo? Jak to? No, protože jsem chtěl být jako Landa, že on tenkrát, když měl odlítě a... No, já jsem si rozhodl, že nebudu, cigáni jsou v pohodě za plno slušnek, tohle, jo. Ale řekl jsem si, tak do jaký menšiny se budu nasírat a udělal jsem to proti muslimům, no a zapálil jsem jim Korán, udělali jsme nějaký ty skladby, že jo. Jasně, a tak to byly ty devadesátky takový hustý, že fakt, že i ten Landa byl prostě takový a teď už je úplně jiný, teď je to fakt, on si říká, že je Bart, že je prostě opravdu básník. Basenec! Takže fakt jako už se jako lidi se mění. Člověk se vyvíjí prostě. Ale je pravda, že jsem to taky přehnal zbytečně, ne všichni muslimové jsou špatný. Každý je to povahu člověka. Přesně. A vždycky věřím jedno. To, kdo se narodí v zemi, se neučí. Rodiče si taky neučíme. Barvu pleti taky ne, ale jak se kdo chová, tak to je úplně to. Proto neodsuzuju, ať je někdo Ukrajinec, Rus, Němec, Polák, je to Čech. V jakýkoliv zemi, vždycky tam jsou dobrý lidi a svině. A já mám ještě jednu takovou otázku na tebe. Co bys si dělal, kdyby si měl neomezenou možnost, jako třeba finanční nebo cokoliv, tak jaký projekt bys si ty udělal? Kdyby si prostě měl volnou ruku a ty jako básník nebo prostě jako umělec, co ty bys si jako udělal, kdyby si mohl? No tak určitě bych si koupil lepší techniku. Nějakou kameru, lepší počítač, pak bych začal vystočit, zkušebnu.
víc bych se věnoval té hudbě, že jo, tohle. Hudbu, jasně. Hudbu. Já nevím, prostě mě jo, baví furt něco tvořit. Jo, no. Kdybych měl peníze, tak hodně nebo omezeně, tak by dělali dobrý skutky, koncerty a tak jo, dále, to mě vždycky bavilo. No. Taky no. Tak přesně jak říkáš, no, je to o tom projevu prostě, ani ne o tom, jak jako člověk vypadá, ale to je prostě styl, rukopis. Jako je to rukopis a je to ta image. A třeba Kato, který je z Praga Unio nebo vystupoval vlastně v Chaos, tak ten taky nemá zuby, ten rapper, a je úplně luxusní, lidi ho žerou, prostě, protože je to originální, takže ty jsi právě taky originál a proto zůstaň takový, jak jsi, a dělej to tak, jak to cítíš, jak to proudí a prostě super. Hlavně víš, co dobrý? Tak on si to řekl, že Ráďa to vlastně dělá srdcem a dělá to rád, prostě tady samozřejmě s Liborem. A prostě no vlastně. Já věřím tomu, jako ono se říká, že když vydržíš a neděláš to úmyslně jako s tím být slavnej, jasně. Tak já myslím, že třeba fakt to jednou přijde. Jo, no. Třeba to přijde za 5 let, za 10, možná až budeš třeba starší, ale jednou to prostě přijde, jako ten vlastně, já si myslím, že jo. Jako... Já vím, že plno lidí jako hejtí v Teplicích a tak dále, ale samozřejmě pokud tě pozná jako člověka, tak jako člověk, když jsi zle, nikomu si neublížil, přesně, nic špatného neděláš, jako to, že máš tady takovýhle písničky, tak jako jasně, asi to není nějaký rádiový, není to určitě do MTV a tak dále, to určitě si nalijeme čistý šálek kávy, prostě není to do televize, asi. Prostě je to vaše tvorba. Prostě já Radka kolikrát tlačím do těch textů, že říkám, ale nějaký tvrdý text prostě. Jo, no. Hodně to morbidní. Něco z něj vylet. Ale ještě co bych možná třeba uvažoval, že fakt jako máte ten talent sobě, tak bych třeba uvažoval ještě třeba po to posunout, že budete mít třeba bubeníka, takže třeba v fuzovkách, ty bys byl skladatel nebo někde nějaký ten. A mě by se někoho, kdo by to zaspíval, a třeba by to bylo jiný jako. Protože ty texty, co mají, tak mají jakoby nějakou myšlenku. Hloupí vůbec nejsou ty texty. Akorát jde o to, že prostě ten projev třeba lidem se nezamovat, že lidi jsou zvyklí z rádia a písničky a musí být zpívaný a takhle, musí být rockový nebo punkový. Byla hodně lepší a i takhle ty texty, jak říkáš, protože když jsme měli bubeníka, já vím, že bych se s ním hned sehrál, protože já hraju taky srdcem, prostě to metal, když neumím hrát, ale prostě rád hraju srdcem, baví mě metal a prostě vím, že když jsme měli bubeníka, takže by to byla špica, bylo by to tvrdý a bylo by to dobrý. Jo. A ještě by bylo hezký, kdyby někdo ještě se mnou zpíval, to by taky bylo hezký. Jo, no to abych mám... jako ono více hlbí, když se mění ty hlasy, abych už jenom míň, jakoby to, abych se věnoval jiným věcem přihání. Třeba by nebylo špatný zakomponovat k vám do toho stylu, už máš kytaru, tak třeba něco netradičního, housle, nebo něco tam dát úplně jiného. Ne jako všichni dělají prostě kytary, bicí a prostě všechno stejný. Ale... No každopádně ty jsi taky jako samá sranda, viď? Ale určitě se ti stávají i nějaký trapasy, ne? No jo, řekni něco, řekni. Pojď. Pamatuju si, tenkrát jsme hráli s divadlem, než Štěpanom Butiku Maxe Fischer pustí nad Labem. A hrála tam ve stejnou dobu, zhruba hrála Bolkovo Polívkovo dcera. No a tak jsme se bavili, jo, a nechtěl jsem jí říct, že jsem jí neviděl, tak jsem jí chtěl zalichotit. Jo, jo, jo. Když se s ní povídám a říkám jí, strašně se mi líbilo, jak zpíváte, máte tak nádherný hlas, nechtěl byste hrát, zpívat někdy v naší kapele? A půjď jsem se díval, proč na mě tak blbě kouká, jo. No a nakonec po čase jsem zjistil, že ona tam hrála pantominimu. Aha. Protože neřekla ani slovo, že jo. Já jí lichotím, jak nádherně svívá, no. Tak takovej to, třeba takovej trapastík, no. Jo. To samý, když jsem projednul bejvalou, jakoby, ona ještě furt je, mojí manželku jsme kdysi, když se si zás jsme složili písničku, jmenuje se to Kladivem do hlavy Hanoj. Mhm, Hanoj. A jak jsem to pojďme kousek, dáme kousek. Aha, tak jo. Ano je. Hanoj to vlastně začínalo. Narodím se do Kánoje, pojedu za ní do Hanoje. Vietnamský řeknu čau van, čau čí, ty máš oči kočičí. Ono je to jako delší, asi ten text nový nepamatuje. Podstata věci je, že potom my jsme to složili, půl roku jsem ani nevěděl, jsem si jít za manželku, jo. A když jsem jí to poprvé pouštěl, tak my jsme jakoby... Ona tam měla lid zpívat, vybodla se na nás, jo. Takže jsme vzali z YouTube a našli, dal jsem vietnamský písničky. Něco nám to ukázalo, podbarili jsme to, aby tam byla i vietnamština, že jo, tohle, dali jsme to tý lin ukázat, no a ona koukala, nerozuměla ani slovo, jo. Pak jsme časem zjistili, že místo pro svoji manželku vietnamku, jako by lin,
že jsem tam dal letině čínštinu. Čekl jsem to má vyznat. No tak to si určitě udělá radost. Ale základní vietnamský umět třeba Sim Chau je pozdrav, kamr děkuji, Chau Wan, Chau Chi, Chau Em, to jsou pozdravy, no a nebo oni mají takové jedno slovo, to pak to vypípněte, jo. A vypadá to jak cigánsky, jako oni říkají dik mur, nebo dik, no, tak oni mají dik. No a to je... Aha, co to je? Nadávka. Ne, to je jídlo nějaký, ne? Znamená... Aha, no vidíte to, co se tady všechno naučíte. Ale co musím říct, teda znal jsem tvýho tatínka a vím, že tvůj tatínek byl výborný teplický bylinkář, je to tak? Ano, ano, no. On sbíral houby. Jako co se týče hub, jsem mu dělal asi ostudu, protože jsem nikdy nejedl smaženice a on dokázal sbírat všechno možné. Kovařovicko byla si. Holubinky, májovky, tohle prostě hub se vyznal, ty lidi sbírá většinou hřiby. Jasně, my sbíráme jenom takový ty molitany, tomu říkáme. Jo, jo. To, co má chladič, to nezbíráme. Jasně, právě, no. Jo, jo, jo. A jinak, co se týče bylinek, taky tady, když člověk vidí, to všechno bere jako plevel a přitom je to léčivý. A... Pravda. Já vím, že jsem parka tvýho tatínka potkal třeba nahoře na Šanově, tak vždycky o těch bylinkách povídal, vyprávěl, říkal, co je. Prostě fakt jako bavil mě s ním bejt, že ten tvůj tatínek byl takový jako, jak tam říkají, nabíjel toho člověka, byl pohodář, pomalu to povídal. A to mám rád, no, jsou takový lidi, jo, jo, než nějaký je, chaotický, že, no. Že nás trošku stát, začalo to trošku nás zničit úplně. Stát? Stát, no, jako stát, ty systém, protože já jsem se vlastně dostal jakoby na ulici jeden čas i s mým tátou a pak to šlo, vídal jsem tam někdy nějaká práce, tohle, ale problém byl v tom, že já, jako je moje vina, že člověk chodí do práce oficiálně na smlouvu a nedostanete za dva měsíce výplatu a když si stěžujete, tak vám takhle ukážou fakáči a prostě máte smůlu, jako například to. Jo. Jsem dělal tedy Liberci H-Person nebo nějaká, tak podobně se jmenovali, řekli, že zbankrotovali, nikomu nezaplatili, že jo, nikoho nezajímalo, že musíme platit nájem a jiné věci. A říkám, za dva měsíce člověk jim dělal blbá, dodnes jsem neviděl peníze, ale něco jiného, když děláte na černo. No asi. Se nějak toto, takže to bylo tě... A dneska žiješ už líp? Jo, jo, bydlím Dubí teďka, jakoby, o tom se taky konkretičkou skladbu udělal, je to od, a to je nějak dostal darem dan dublan dudan doprčenej dopis do dlaní dublan dan dan dudan dan duši do daní do doby v dubnu do Dubí jdu jdu do dokonalosti dojdu děti jdeme ti debilí demokraticky diskriminovaní. Na YouTube tam máme jako všech jsme udělali. Bravo. To je kladivé, do hlavy jsme, ale daně jsme lepší, to. No, tu hudbu jsem mohl trošku líp promakat, ale jako i tak, to je dobrý. Mně se to líbí, i tak je to dobrý. No. Takže bydlím Dubí, kousek ode mě bydlí bubeník z kapely Kabát, takže to je takový. No tak už možná nějaký, až půjde do důchodu, že by hrál u vás, ne? No, zatím není ani schopný pořádně pozdravit. Jo. Co by bylo špatný, kdyby tě pozdravil a udělal si předskok na Kabátu? Tak co? Pozor. Tada. V Teplicích na Staďáku. Někde. No, to by bylo hezký, jo. No. Tak možná každopádně já jsem rád, že dneska tady přišel samozřejmě Radek, Libor. No jasně, přesně tak, díky kluci, že jste přišli. Ne, tak mu se rádi. Ale my vám přejeme samozřejmě, jak se vám plní vaše sny. A děláte samozřejmě tu vaši práci stále od srdce, ať to máte rádi, ať se vám splní, co si přejete. A každopádně hlavně, ať se zdraví a to ostatní. No, přijde tak samo. Jo, díky. Tak jo, věříme, že se vám tady u nás líbilo. Jo, paráda, tady je hotový peklo. Ale můžete se rozloučit do kamery, řekněte nějaký poslední vzkaz, jakýkoliv chcete všem lidem říct, cokoliv. Kladivé do hlavy. Kladivé do hlavy. Zdraví všechny přátelé Adélku a Páju Kostěvou a Radima. Radima Neuwertha z Vyžití Bambule, se někdy uvidíme, Radime. Tak jo, tak mějte se krásně, my děkujeme za návštěvu a jdeme na to, 3, 2, 1.